Ahoj, lidé dobří. Dnes si upečeme kajzerky. Navážila jsem si 300 gramů hladké mouky, půl kostičky, čili 20 gramů droždí, nadrobím do jamky v mouce. Zacukruju. A zaleju teplou vodou. Tak, aby droždí bylo pod hladinkou. A počkám, až mi vzejde kvásek. Kvásek nám nádherně vzešel. Tak si tam po stěnách pustíme trochu soli. Samozřejmě, jako vždy, jsem se trefila i vedle. Padesát gramů majonézy, což zastupuje vejce a tuk. A tím máme všechno v míse, kterou si dáme do robota. Nasadím hák. Pohladím šikulu a jedem. Teď si rozbalím svůj milovaný silikonek. Těsto jsem si přendala z robota na silikonek. Pomazlím se s ním. Krásně hladionký těstičko. A tentokrát nepůjde těsto do misky. Tentokrát bude miska přes těsto. A hodinku bude odpočívat. Tak se ukáž, těstíčko. Už hezky nadzvedáváš misku. Super. Super. Těstíčko si rozdělím.
budem dělat bochánky. A rovnou ty bochánky budu sázet na plech. Bochánky jsou našmoulané, tak teď na ně budu surová. A přikryju je kočičkou a dostanu dalších 30 minut na odpočinek. Tak ukaž kočičko, no je. To nám to narostlo. Tak teď si z toho všeho naděláme. Hvězdičky. Hvězdičky pod šuvajíčkem. Posypu hrubou solí. Troubu mám předehřátou na 170. Jdeme do trouby, asi tak na 20 minut. A jako vždy, pohled, jak nám to v té troubě sluší. Naše kajzerky jsou hotové. Pekly se přesně 20 minut.